Já jsem Martin Štěrba a jsem v Ostravě na ulici Milana Fialy před domem, kde s paní majitelkou prodávám byt. Takže pokud hledáte super bydlení za skvělou cenu, tak se na vás budu těšit právě zde už tuhle sobotu v 9 hodin ráno. Mějte se pěkně a sobotu na viděnou.